Krovy, co budeme dneska dělat? Naštvala si tu špatnou osobu, Kryso. Ej, mami, co děláš? Sháním deratizátora, máme tu Krysu. Myslíš mýho kamaráda? Ta Krysa je tvůj kamarád? Ano, a jeho jméno je Malak. A ty jsi mu dal jméno? No, co kdyby jsi šel hrát se svým kamarádem, dobře? Dobře, mami, zatím čau. Dávejte na sebe pozor. Ještě dneska si tě zbavím, Kryso. Pojďme do obchodu. Hej, děcka, kam to jdete? Jdeme do obchodu, pane. No, tak si naskočte, děcka. Pardon, co je tohle? Co je, co? Hraju si na doktora. Právě se spodili, doktore. Co? Dobře, vím, co potřebuje. Tady máš, sestro, dej mu tohle. Dobře vy, doktore. Už nemáme žádnou medicínu. Co? Konečně jste tady. Promiňte, jakže se jmenujete? Já jsem Dexter deratizátor. K vašim službám. Zabijím krysy, kočky, netopíry a všechno rychlé. Počkat, vy zabíjíte kočky? Ne. Já miluji kočky. Objímám je, dokud jejich mozky nevyletí. To je perfektní, prosím, pojďte dál. A jaký druh koček máte rád? Ale ne, mám rád spíš psy. Díky, čau. Pojďme si koupit Happy Fellu. Jste moc mladý, abyste si tady něco kupovali. Jsme na to dost staří. A máme na to dost peněz. Víte vůbec, že je červen? On neví, že je Pokémon. Nemůžu se dočkat, až si budeme hrát s Happy Fellow. Pojďme ho zapálit, jestli doopravdy křičí. Nepomohli byste náhodou ubohému obchodníkovi se sladkostmi? Jasně, máme rádi sladký. To bylo snadný. Dobře, pošlete tenhle cukr do cukrárny. Nečekejte dlouho, navštívte nemocnici. Pojďme do nemocnice. Co to Můj bože, ten neznámý muž zabil ty děti. Někdo zastavte to, muže! S tímto uspokojím své potřeby. Teďka počkám, aby to vzal domů. Nemůžu se dočkat, až ho odsud vypadnu a... Konečně ji našel. A chytil ji. A? Co to? Vy tu nemůžete být. Víte vůbec, co tohle je? Myslím, že je z Pokémon, že jo, pape? Jo, je. Jo, tohle je z Pokémon. Asi neví, co to je. No vlastně trochu se skrčíš a pak takhle tancuješ? Cože? Doopravdy je. Není z Pokémon, je červen. Pojďme do cukrárny. Hej, co tady vy hlupáčci děláte? Proč se tak bojíte? Ty si nespomínáš, Roy? Jo, kámo, to velký monstrum. To nebyl jen sen? Chcete ho znovu potkat? Vy dva zmlkněte. Nemůžu uvěřit, že jsem se dostal do problému díky dvěma hloupým divným dětem. Roy, to je v pohodě.
pohodě. Není to v pohodě. Nevím, co se stalo ten den, ale brzy to zjistím. A není ani říjen, vy hlupáci. Co to je? To je Happy Fila. Jo, moje segra má jednu z těchto a je strašně hustá. A taky to zpívá tu Happy Fila písničku. Co mu trvá tak dlouho? Hello, Dextre? Co se vám stalo? Můžeme dostat sladkosti, prosím. Promiňte, děcka, ty dostáváte jenom na Halloween. Fajn. Ale tohle mi dlužíte. Dobře? Díky, Kevine. Jo, malem se zapomněl. Co? Co to je? Je to cukr od bombonovýho dílera. Pojďme se dívat na telku. Jak to myslíš, cukr? Jaký bombonový dealer? Čau, Kevine. OK, Kevine, mysli. Jak si to pro sebe můžu udělat lepší? Je to v pohodě, Jacku. Nebyl to tvůj záměr zastřelit. Wow, policajt někoho střelil. Jaký překvapení. Ale ne, řekl jsem to nahlas. Můžeš mi říct, co je tohle, synu? No, je to cukr od našeho nového dílera. Jo, je to pro jejich nové sladkosti, vidíte? Jdu to vyzkoušet. Jdu po mně, je se mnou Amen. Tohle je konec, zabalíme všechny věci a pošlou mě do basy. Už je stejně po všem. Je to cukr. Počkat, vážně? Jo. Přesně tak, můžete vyzkoušet naše nové bonbony tamhle. Potěšení na mé straně. No, díky bombonovej, kide. Hej, tyhle sladkosti jsou dobrý. Teď si to pochopil. To je všechno, co cítím, když kouřím. Jeden den pro mě. Ale Čamko, dej nám ten cukr. Vemte si to, já to nechci. Nesnáším tuhle práci. Rozervu tě na kousky a nechám tě naživu. Mami, můžem... Děti. Vy dva! Nechali jste mě na půdě přes 2 roky, jící krysy a pavouky. Spálím vaši kůži a pochutnám si na vaše mase. Děti, utečte. To není malák. Co? Ale že to je on. Ale není. On je červený a v pohodě. Tenhle je žlutý a trapnej. Už vím. Otoč svojí hlavou dokola. Jenom démoni tohle můžou udělat. Fajn, ale pak vás zabiju. Vidíš? Tohle není on. Hej, mami, můžeme si něco pustit? Jasně, děti, jasně. Ej, mami, je Pokémon? No... 8+. Jasně, proč ne? Je to 2 z Pokémontu. Takže je Pokémon! On je z Pokémon? Co to, kur... Buga buga!